protože tady chce každý být. To je jasný přece. Nemám, ale já právě na to se těším. A takhle, mě jde hlavně o to, abych mu to nepokazil, to je jediný. Abych mu neskazil na večer, tak se budu snažit. Jak je možný, že to ještě umí takhle zábavně? A kde to bych mě zajímalo. Ale myslím, že by na to asi neodpověděl, že možná třeba sám neví. To by mě zajímalo, být takových let vlastně takhle vtipný a inteligentní. To si musí ocenit. Já se vlastně těším, já jsem taky unavený, že já už nemám čas mít kterému. To mi sebralo tolik energie, že už na to nemám to, tak nemám na to sílu, takže nemám trému. Jenom se těším.